Pravidlo 72 používal už Einstein a Pacioli. Je to jednoduchá a přesná metoda pro výpočet délky období, ve které se jakákoliv investice zdvojnásobí. Jestliže dělíme číslo 72 mírou očekávaného ročního výnosu z vložené investice, vyjde nám délka období v letech, za které zdvojnásobíme svůj vložený kapitál. Pojďme se na to podívat konkrétně. Představme si produkt, který nám slíbí 4% zhodnocení. 72 děleno 4 je 18, to znamená, že každých 18 let se tak naše investice zdvojnásobí. V tabulce vidíme, že když ve 29 letech zainvestujeme 100 000 korun, tak po 18 letech ve 47 máme 200 000 a po dalších 18 letech, tedy v 65, máme už celých 400. Ale řekněme, že najdeme produkt, který má zhodnocení 8%. Ano, takové produkty na trhu opravdu jsou. 72 děleno 8 je 9, no a když vložíme opět ve 29 letech 100 000 korun, tak v 65 budeme mít 1 600 000. No a ve třetí části tabulky najdeme produkt se zhodnocením 12%. Ve 29 letech vložíme opět 100 000 a na důchod už budeme mít připravenou krásnou sumičku 6 400 000 korun. No určitě si teď říkáte, že takový produkt asi vůbec neexistuje. Ale myslíte si, že banky si umí zhodnotit peníze 12%? Ano, každá vaše kreditka má vyšší úrok. Různé spotřebitelské úvěry jsou na tom líp. A přesně proto vám taky banka může garantovat u termínovaných vkladů 2%. Vy jim své peníze půjčíte na 3 roky a oni vám poté připíšou 2% ročně, ale vydělají na nich mnohonásobně víc. Jen se zkuste zamyslet, které budovy ve městech jsou nejkrásnější. Samozřejmě, jsou to banky. Každopádně, z tabulky nám vyplývá, že peníze a čas se mají rády. A společně nám vytváří bohatství. Teď se podíváme na to, že je začít si spořit co nejdříve. Tabulku máme rozdělenou do 3 životních období. Od 25 do 34 let. Potom máme od 35 do 54 a od 55 do 65. Jako první zde máme Janu, která si spořila už v mládí od 25 do 34 let každý měsíc po 500, což je ročně 6 000 korun. Později už měla závazky a na spoření jí nezbývalo. Nechala tam peníze zhodnocovat a do důchodu se jí ze 60 000 zhodnotili až na 481 000. Jako druhého máme Petra. Ten v mládí na spoření nemyslel a začal až v produktivním věku. A přesto, že tam za 30 let vložil 180 000, tak už peníze neměly tolik času na to, aby se mohly tak krásně rozmnožit a při stejném zhodnocení má Petr na důchod 502 000. Což je jen o pár korun více v porovnání s Janou, která si ale spořila pouze 10 let. A třetí klientka, ta je nejzodpovědnější, říkejme jí třeba Zuzana. Ta si odkládala 500 korun měsíčně od svých 25 až do důchodu. A přesto, že si tam celkem vložila jen 240 000, tak se dostala na téměř dvojnásobek oproti Janě i Petrovi. V téhle tabulce je krásně vidět, že čím dříve si začne člověk odkládat na důchod, tím líp.